přistoupíme k trojice, úprava rozpočtu města 4/2014. No, tato úprava se skládá z rozpočtových opatření číslo 38 až 58 a rozdíl vidí asi do takových dvou třech skupin. První velká skupina změn se týká jednak kanalizace, úpravy rozpočtované hodnoty kanalizace ke Křižovce a Fakáře. A druhá část je v kapitole komunikace, kde vlastně se ta rozpočtová opatření číslo 38 až 50 vlastně jsou dva opatření, která už upravují výslednou cenu investiční akce společnosti. Mohli jsme to udělat při schvalování rozpočtu, ale naše ekonomka nám to navrhla, abychom to udělali průběžně v té rozpočtové změně. Takže jenom pro veřejnost, rozpočtová změna číslo 38, kanalizace, to je taková část kanalizace v Chýnovské ulice, kde podkřižovatky ke konci Lipčicí. Původně rozpočtová hodnota byla 2 700 000, podařilo se vysoutěžit hodnotu 800 000 nižší, takže se snižuje rozpočet na částky 2 miliony. Ostatní položky, rozpočtová změna číslo 39. Běžná údržba velké opravy. Vzhledem k tomu, že s ostatními, že v různých dalších akcích se ukázala zvýšená potřeba výdajů na běžnou údržbu komunikací a výdajů opravy, tak se tato položka navýšuje na 60 000 na výslednou sumu 700 000. Potom je tam veřejné prospěšné práce, dotace úřadu práce, to jsou prostě ty peníze na pracovníky, kteří pracují na základě tedy příspěvků těmi práce na veřejně prospěšných prací. Tam se to navyše prospěšně 15 000 Kč. Komunikace pod hájem 2, navýšení na 384 000 původně tam bylo 350 000. Oprava chodníků Chynovská a Vtaha Bolevského k ulici na Lůžku původně bylo 500 000, navýšilo se na 555 000. Vedlejší komunikace z Turské původně bylo 180, čili snížilo se o 63 000. Zpevněná plocha u zastávky Lepky původně bylo 300, navýšení na 410. Chodní v lesní ulici, včetně veřejné osvětlení, navýšuje se z 300 na 457. Komunikace ke studánkám z původních milionů se navýšuje na 146 000, protože tato akce byla rozšířena ještě o chodní. Oprava komunikace je 247 až 9. Původně byla 500 000, snižuje se na 322 000. Oprava chodníků a parkoviště 523 do domu číslo 523 a 6. Původně byla 420 000, snižuje se na 328 000. Oprava komunikace za kovárnou původně byla 430, navyšuje se na 445. Chodní Královská z původního rozpočtu 500 000 na 580 tisíc. A nově se zařazuje tady rozpočtové opatření 51, kde se navrhuje vybudování vjezdů na komunikaci Chýnovská. Komunikace Chýnovská, vysvětlím, oč se jedná. Vzpomínáte si, že jsme vybudovali nově chodník od Táha Borovského až domů pana Zítka. Který jsme chtěli úplně vybudovat až, prostě až nakonec, co jsou domy, ale občané v domě tam si to nepřáli a řekli, že jim lidi chodili do domů, že si to nepřijde, tam mají zeleně, kterou si vypěstovali. A tak ten původní plán byl zkrácen a chodník byl vybudován jenom domů pana Zítka. Ovšem, když jsme potom chodník vybudovali, tak a zjistili obyvatelé těch zbývajících domů, že ty věci jsou velice pěkné, a kdyby se jim taky hodili, tak by se
jsem požádali město, že nechtí tedy chodit na nikdy aspoň vězdy. Na to reaguje rozpočtové opatření číslo 51 a zařizuje tam vybudování vězdů u těch zbývajících domů, obytných domů v částce 250 000 Kč. Rozpočtové navýšení 52 znamená navýšení rozpočtu mateřské školy o 50 000 Kč. Tam, jestli bych mohl požádat paní Martinovi, to bylo na základě žádosti paní ředitelky, paní Monáka. Tak bohužel to se odehrávalo v době, kdy jsem byla na dovolené, takže ale prostě jako bylo tam něco s elektrikou, myslím, že v rekonstrukce elektriky. Rozpočtové opatření, to je dražší skupina, jako je rozpočtové opatření 53 a 54, kde navrhuje se zvýšit příspěvky sportovním organizacím Sokol a AFK, a sice Sokol 280 000 a AFK 50 000. Sokol je to v podstatě příspěvek na drobné investiční akce a opravy Sokolu v letošním roce. A AFK 90 000 je to příspěvek na sportovní činnost. V obou případech musím podotknout, že příspěvky našich sportovních organizací z vyšších orgánů směrem dolů jsou prakticky letošním roce nulové. Je na nás, abychom tedy přispěli do rozpočtu těchto našich nejvyšších sportovních organizací tak, aby mohli vůbec úspěšně fungovat. Proto tato je rozpočtová opatření. Rozpočtové opatření číslo 55, dětská hřiště, tam původně bylo 50 000 a navyšuje se na 150 000, je to vyvoláno zejména vybudováním nového hřiště za kulturním domem. Je to vlastně taky ještě oranžové hřiště nějaké rukovice. A je to generální rekonstrukce hřiště na staré Sahaře. Takže vlastně vybudování jednoho a opravy dvou dalších dětských hřišť. Potom je tady ta opatření číslo 56, dotace na opravu střechy obytu pečovatelské služby, to se budeme jinak rozebírat, to jsme hovořili předchozím. Veřejné osvětlení navyšuje se o plus 200 000, je to vyvoláno zvýšenými náklady na prostě na údržbu. Potom je poslední rozpočtové opatření číslo 58, to je úprava provozní rezervy, která se mění tímto na 7,758 000 Kč. Já bych jenom chtěla doplnit, jak navrhoval Matěj, že by se mělo doplnit rozpočtové opatření 58 v kapitole granty a dotace, právě ta dotace na tu multikáru v příjmové části 3 274 000 a ve výdajové 3 602 000 Kč. Potom by se ta položka 58 rezerva, měna rezervy měnila na položku 59. Vlastní zdroje, těch 10% je 328 000, to je ten rozdíl. A o to by se snížila ta rezerva. Diskuze. Můžete to tady brát jako tvůj protinávrh doplnění? Já ještě bych ho rozšířil, tenhle ten protinávrh. A to teď nebudu, jestli můžu. Jasně. Nebudu se vyjadřovat v podstatě k obsahu těch jednotlivých titulů, ale budu se v podstatě vyjadřovat nebo navrhovat věci administrativně procesu. Když jsem si vzal zpátky usnesení rady z minulého období a promítnul jsem to období, který zbývá do komunálních voleb, i to, co bude následovat, je jasné, že rada města určité rozhodnutí učinila a dnes je poslední zastupitelstvo, kdy by je mohlo podle pravidel zamést do rozpočtové změny. To znamená, utekly tam to, co já jsem viděl, utekly tam dvě věci, co myslí. A teď mi pomozte. První je, rada města souhlasí s navýšením příslušné kapitoly, to je příspěvek základní škole, ručit se na výši 21 700 Kč.
A pak příspěvek za Šilovičice nad Vltavou ve výši 65 659 na vybavení na provozu dětského centra Kubíčko. To jsou z poslední rady věci. Je to tak, že v tuhle chvíli, teď je to nejbližší zastupitelstvo po jednání rady, když v podstatě toto by mělo být součástí, jak jste říkal, rozpočtové opatření, ta dotace je 58, takže 59 by mělo být těch 21 tisíc a 50 a 60 by mělo být těch 61. Já můžu nevím, tak na to se nezapomnělo, to bylo na radě míněno, takže v té škole je nějaký špatný stav kotelny a že těch 21 tisíc je nějaká položka, která tady, že by se to mohlo vzít další rozpočtové nebo čerpání celkové, protože je možné, že tam to ještě něco máte, My musíme teď rozhodnout, protože mandát toho zastupitelstva skončí a mezi tím v podstatě předpokládám, že ty věci se musí odehrát do zimy. To znamená, že když se sejde další řádné zastupitelstvo, se někde bude vypít zvyklostí týhleho období na začátku prosince. Ne. Bude ustanovující. Ustanovující bude začátkem listopadu. Začátkem listopadu. Nejdřív 1. listopadu, ale později 10. listopadu. Ano. Pokud jste já teď mluvím o tom, které bude řádné, které může schvalovat, nebo které se bude zabývat čerpání rozpočtu a rozpočtu. 59, 60, podle tom. Poprosil bych, až přišlo na vrchu, myslím, že bychom doplnili přesně toto úvodce. Ale diskuze je otevřená. Tohle to je teda můj protinávrh, můj dotaz. Se týká opět procedurální neobsahové a to usnesení rady finančního vyrovnání s Janou Radkovou. Já tomu otázku, jestli v podstatě souhlas s finančním vyrovnáním, kde padají konkrétní částky, to je adresovaný zřejmě na paní doktorku, je záležitost v podstatě v kompetenci rady, anebo v podstatě bychom to měli posvětit rozhodnutím my jako zastupitelstvo. Jestli můžu napřed vyrát za to, co bylo na radě, tak to nebylo, že jsme ji odpustili ten dluh, ale my jsme ji za asi 96 tisíc, my ji započítali 48 tisíc. A v minulosti se to dělo taky, když jsme ji třeba za 100 tisíc investice započítali do nájmu. Čili to je nájem, co nám půjde. Já si pamatuju. My jsme ten nájem teda započítali oproti věcem, která ona tam zanechala. Čili ona dala 96, my jsme si umořili 48, čili bylo to dluh. Čili není to odpuštění dluhu, je to započet po odpuči nájmu. Tady je to usnesení finanční vyrovnání s Janou Radkovou, tak jakoby aniž bych se dotýkal obsahu doma, kladu otázku, jestli v podstatě to rozhodnutí, které bylo učiněno, je poprvé v kompetenci rady. Třeba je to nazváno trošku nešťastně, ale je to započet nájem. Znamená, je to v kompetenci rady. Takže vidím, že bychom to měli asi probíhnout jasně. Zkusím na formulovat tu část usnesení, probíme. Jestli můžu, tak protinávrh je vlastně původní návrh z doplnění. Takže začátek usnesení 3.25 zní. Zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu 4/2014 města Vítkovice nad Vltavou. Rozpočtové opatření číslo 38/2014 až 58/2014 celkovými výdaji ve výši 51 629 400 Kč a celkovými příjmy ve výši 51 629 400 Kč. A teď bych poprosil exaktně naformulovat připomínku Matěje, doplnění návrh proti návrh Matěje. Doplňuje se nám rozpočtová opatření na toto číslo 58 a výdaje stránce o 3 až 60. 58, 3,274 000 Kč, zlepšení se tam celá složu, dále 59, příspěvek zvyšil na opravu kotelny 21 807 a příspěvek zašel dětské centrum Kubíčko 65 659 na celkovou částku se sníží provozní rezervy. Ne,
Komisi návrhu, jestli to má zaznamená. Faktografický pak k tomu přijde 59, 58, 59, 60, 60, 1 bod, 15 na bodě, poprosím zastupitele o hlasování, kde je potřeba